dnešní utkání se mi hodnotí těžko, protože jsme obdrželi 7 branek. Já nechci se vymlouvat na to, ale v podstatě dneska jsme přijeli bez 10 hráčů, kteří nám v průběhu týdne vypadli, takže jsme měli docela velkou marotku nebo velkou nedostatek hráčů, takže jsme to v průběhu týdne nějakým způsobem dávali dohromady. Nicméně nastoupili hráči, kteří nedostávají tolik prostoru a tolik šanci nebo nedostali do této chvíle, takže jsem očekával, že se o svoji šanci poperou. Bohužel někteří to zvládli víceméně lépe, kteří hůře, dopadlo to tak, jak to dopadlo. Tak když vyhrajete nebo porazíte Vršovice 7-2, tak jsme spokojení. Málo kdo jim asi tolik branek dá, navíc jsme měli pohlední akce, ještě jsme některý nedotáhli, takže spokojenost velká. Tak myslím si, že to bylo dneska jednoznačný, že od začátku hráli Vršovice v bloku, my jsme tlačili a byla to jenom otázka času, kdy tam padne ten první gól, a myslím si, že ty dva góly na konci prvního poločasu to utkání definitivně rozhodly a druhou půlku už jsme si to pohlídali a přidali jsme hezký branky. Já osobně vidím zlomový moment v okamžiku, kdy jsme si dali vlastní branku, protože ten zápas se vyvíjel celku obou straně vyrovnaně. My jsme měli první golovou šanci, kterou jsme tedy neproměnili, nicméně já nevím, zhruba ve 23. minutě jsme si dali vlastní branku. Pro mě nepochopitelná situace, že můžeme něco takového vymyslet. A od té chvíle v podstatě se začala lámat chleba. Nezvládli jsme posledních pět minut první půle, kdy jsme po naší standardce obdrželi druhou branku, což je asi naše specialita. V závěru nekoncentrovanosti branku třetí a bylo po zápase. Druhý počas se v podstatě už ohrával, jo, a zase jsme si dali vlastní branky, jo, takže byl to prostě smolný zápas. Dneska prostě na co jsme šáhli po té, co jsme si dali tu branku, tak prostě nám nevyšlo. V podstatě byli jsme, myslím, do dnešního zápasu na 5. místě, dalo by se tak jako spokojenost asi trošku, jo, i když jsem chtěl mít minimálně o 3 body víc, což se nám nepodařilo tím, že jsme doma nezvládli minulý týden zápas se Střešovicema, tak to mě trošku mrzí, jinak samozřejmě to umístění jako asi odpovídalo realitě, ale jestli budeme pokračovat v takových výkonech, jakých teď se momentálně nacházíme, tak asi budeme mít velké problémy. On tak zmeškal, že jo, zakončení, který on má, je úplně fantastický navíc, ale ty góly ho nám chyběly v těch prvních zápasech, teď jsme to rozložili na více hráčů, přišel Šafránek, kterýmu věříme jako střelci, konečně vlastně to i potvrzuje, a nechybí, prostě tady není a tak to je. No, tak to platí, jako kanonýra vyložení žádného nemáme, ty branky se nějakým způsobem rozdělily víceméně, já nevím, mezi asi nějakých 6, možná 7 hráčů, jo, takže my jsme nastřílili, já nevím, dali jsme 11 branek, což není žádná sláva, o těch 11 branek se, myslím, podělilo, já nevím, asi 5 nebo 6 hráčů, jo, takže opravdu žádného kanonýra nemáme a zatím se to nikdo nezhostil. Tak naše reální cíle, trenér nám říkal, že nějaký cíl před sezóní byl do 3. místa, a myslím si, že k tomu máme nakročeno. Ten tým se sedá, je tady hodně nových kluků na hostování, ať už jsem to já, nebo jsou to ostatní kluci z Motorletu, David Belán, Vojta Šafránek, a myslím si, že to může jít jenom nahoru. Myslím si, že kvalitou na to máme, aby jsme tam, kde jsme si řekli, aby jsme tam byli na konci sezóny. Já nedokážu říct, co bude úspěch, potom, když bych to měl hodnotit po dnešním zápase a po zápase, nebo ty zápasy, co jsme odehráli, tak já mám takovou obavu, že budeme rádi, jo, protože já tam vidím spoustu nedostatků, ale co mě víc mrzí, že když to nejde fotbalově, tak by se to mělo urovat prostě tím nějakým nasazením, důrazem, bojovností, prostě toho hřiště hoblovat, a já to tam prostě nevidím u některých hráčů, je to na půl plynu, mě jsou měkký v soubojích, prohrávají ty souboje, jo, prostě já tady vidím problém. Tak star, zbytečně jsme tady ztratili, bych řekl, 2 body. 2 body s Admirou, prohráli jsme tady smolně i s Královicem, ano, na Stříškově jsme taky mohli mít 6 bodů, nemáme, to je jedno, odstartovali jsme tak, jak jsme odstartovali, ale letos tady máme asi nejlepší mančat za ty 3 roky, co jsme tady, a říkat, že chceme hrát do 3. místa alibismu, chceme to vyhrát.